Zdravím všechny, mé jméno je Efrejk a vítejte u prvních dojmů na hru Watch Dogs. A to je jen začátek. Takže je to tu, milí přátelé, konečně nám vyšlo Watch Dogs a já mám nyní možnost vám ukázat první dojmy z téhleté hry. Takže začal bych tím, že bych vám ukázal, jak vypadá plnění vedlejšího questu. Když se pohybujete v dané čtvrti, v Chicagu, tak máte možnost pomocí svého mobilu sledovat okolní prostředí. A když máte štěstí, tak vám to zlokalizuje daný zločin nebo nějakou aktivitu. Nemusí to být vždycky jenom zločin. A vy když teda chcete, tak se do toho můžete vrhnout a sledovat, co se děje. Teďka vidíte, že náš agresor zautočil na tu oběť a nyní si snažím dohnat. Samozřejmě náš hrdina Aiden je hrozný běhač, hrozně rychlej s tím kabátem. Taky se divím, proč je tak rychlý, ale je prostě opravdu sprinter, takže vždycky každýho doženete pomocí běhání. A když se dostanete pod 5 metrů, stačí zmáčknout F-ko a takhle rychle sejmout, je to opravdu jednoduchý. Tak, teďka co se stalo? Tak když jsme takhle splnili tenhle ten úkol, tak se nám zvýšila reputace s tím, že pomocí té reputace to má takový zásadní vliv na to okolní prostředí, jak se na nás budou lidi dívat, jak se k nám budou chovat policajti a podobně. To znamená, že když budete s prominutím hajzlové, tak a budete zabíjet, přejíždět lidi, tak jako to dělám moc rád já, tak se k vám i ty policajti budou chovat agresivně, nebudete mít žádný benefity, ještě nevím přesně, co se stane, nicméně určitě to bude mít nějaký zásadní vliv. Takže tak, když někomu hacknete pomocí toho mobilu bankovní účet, to znamená, že ta daná osoba jí má vyndaný ten telefon a vy mu hacknete účet, tak ho můžete potom vyrabovat pomocí bankomatu. Ale to si určitě ukážem v nějakém dalším díle. Co bych chtěl v tomhle tom díle říct? Tak v prvé řadě bych chtěl pohovořit o tom, jak je to tady se zbraněma, se skillama, s multiplayerem, s DLCčkama a určitě všechny z vás taky zajímá, jak vůbec tahle hra jede, protože je to den vydání a ta hra jako taková nemá žádné ovladače, není optimalizovaná, to znamená, že nečekejte, že to pojede tak, jak má, protože prostě ta grafická karta pořádně neví, jak zacházet s tím enginem, respektive s tou hrou. Nejsou prostě ovladače. Ale tak to je, takhle to je snad s každou hrou. Tak, ale přiblížím vám to samozřejmě. A potom ještě bych chtěl pohovořit o mapě. Takže všimli jste si, že když držíte Alt, nevím, jak je to na konzolích, ale když držíte Alt, tak můžete s tím Aidenem takhle se pomaloučku procházet po tom chodníku, vypadá to hrozně drsně, cítím se jako hrozný drsňák. Potom ten mobil taky vám umožňuje spoustu různých vychytávek, jako zvedat mosty, hýbat se světlama na semaforech, hackovat auta a já nevím, co všechno, je to tam opravdu strašně moc a myslím si, že ani není záměrem, abych vám všechno tohle to říkal, protože si prostě tu hru sežeňte a zkuste si to sami. Teďka jsem dojel k dalšímu vedlejšímu úkolu, kde je naším cílem zase zneškodnit toho agresora, ochránit naši oběť, ale všimli jste si, že když se dostanete moc blízko a ten daný agresor si z vás, víte co, nadělá do kalhot, protože s tím mobilem jste fakt hrozně nenápadný, tak
se v podstatě ta mise zruší a takhle se rozuteče. A nic vám to zase nepřidá. Tak, ale musím se vám přiznat, že ta jízda s těma autama, vůbec jsem nečekal, že to bude takhle perfektní, ten jízdní model. Je to opravdu příjemný. I ty srážky s těma autama si myslím, že jsou docela věrohodný, i přesto, že samozřejmě by ten kolizní model mohl být trošku víc jako hardcore, že vám to dává víc myšleno tím, jakože když narazíte z velké rychlosti, takže vás to rozseká, ale to už je individuální na každém. Takže všimli jste si také, že na mapě máte spoustu míst, kam můžete zapadnout a něco si koupit, strávit tam čas nebo různé aktivity. Je to tady opravdu moc a kdybych měl vyjmenovat, co všechno tady je, tak tohle video má minimálně 3 hodiny. Ale není záměrem přece vám všechno ukázat, jenom spíš tak přiblížit, udělat první dojmy od toho tohle video je. Tak. Všimli jste si, že za ním byla ta televize, no teďka menší freeze, menší drop frame, tak už je to lepší snad. Všimli jste si, že za tím prodavačem byla televize a v té televizi právě podle traileru jste si mohli všimnout, že se můžete i občas objevit. A už záleží jenom na vás, jaká je ta reputace, jestli vysoká, tak vás bude mluvit tak o hrdinovi, pokud nízká, tak budete hledaný zločinec. Tak. Teďka jsem přepnul pohled zevnitř auta, což mi v některý, třeba v San Andreasku, hrozně chybělo. Všimli jste si, že to vypadá docela pěkně, tu hru vám to dost oživí. Taky vidíte, že když někdo drží v ruce telefon a vy podržíte kvéčko, tak mu jednak můžete stáhnout z toho mobilu písničku, kterou poslouchá, kterou posléze můžete třeba poslouchat v autě, nebo mu můžete takhle vykrást ten bankovní účet, nebo odposlouchávat, s čím se baví, a tak to třeba lehce odhalit nějaký zločiny, podobně. Těch možností je opravdu moc. Ale teďka jsem vám chtěl jenom ukázat, že to jezdění tou noční krajinou, která mimochodem vypadá opravdu, ale opravdu zabijácky pěkně na ultra detaily, které tam samozřejmě nastavený mám, tak to stojí opravdu za to. Vyplatí se si to koupit, protože ta hra mi vyrazila dech už při prvních 20 minutách hraní. Opravdu to stojí za to. Tak. Všimli jste si, že jsme přijeli do jiného okrsku a nemáme teďka přístup k těm semaforům a podobným ptákovinám, že už to nemůžeme ovládat. A to je kvůli tomu, že nemáme hacknutou, dejme tomu, místní serverovnu, nebo jak bych to nazval, nějaký přístupový bod. Jestli jste někdo Pražáci, tak představte si, že byste hackli Žižkovský vysílač a pomocí toho jste měli jakoby kontrolu nad Prahou. Třeba, jo, to je jenom takové přirovnání. Tak to je asi něco podobného, ale vidíte, že vám tam i sem tam hraje dobrá písnička, když si ji stáhnete. Tohle písničku jsem zrovna stáhnul z nějakýmu bezdějákovi z mobilu, fakt nevím, a byl to bezdomovec a měl iPhone, tak jsem mu ho stáhl a líbí se mi ta písnička. Mluvám se za ten Skype, ale bohužel, já debil jsem si to tam špatně nastavil. Tak. Další věcí, kterou se teda budu věnovat, které se budu věnovat, tak jsou zbraně. Jedna z mála věcí, která mě na téhle hře zatím moc neoslovila, byly zbraně, protože jich nebylo úplně moc. A my vidíte, že tady není zase takový velký repertoár, co jsem aspoň viděl na forumech a tak. Tady těch zbraní není za stolik. Což si myslím, že úplně není, nemusí být, hlavně jako nemusí být na škodu, ale mohli jich dát sem trošičku víc. Potom, co mě taky trošičku štvalo, tak bylo to furt takový ten pocit, že hrajete na konzoli to míření. Nicméně jsem slyšel, že to jde nastavit přepsáním některé hodnoty v textovém souboru a hned to bude zase super. Akorát prostě někomu by to mohlo nevyhovovat, protože je to celý přizpůsobený tak, aby to lidi, hráči na konzolích mohli dobře hrát. Takže tak, určitě to budete cítit v těch rukách. Jak je to takový, všechny ty pohyby jsou takový jakoby zvolnější a tak. Tak potom bych chtěl taky promluvit určitě k té grafice, což
spousta lidí čeká, až teda se vyjádřím k tomu, jak to teda funguje, jak je to náročný a popřípadě jak vám to pojede. Takže můj počítač vidíte v popisku videa, koho to zajímá, koukněte se, abyste popřípadě mohli porovnat, jak vám ta hra asi pojede. Nicméně jenom na začátek bych chtěl jenom říct, že to, co vám teďka řeknu o té grafice, je otázka, já nevím, musím změnit třeba během týdne, protože vyjdou ty ovladače na tuhle hru, optimalizace na tuhle hru, jsem chtěl říct, a bacha debile, a už to bude zase v pohodě. Takže tak. Tak, hra mi jede teda na ultra, s tím, že mám zaplý jenom vyhlazování FXAA, což je vyhlazování od NVIDIA, který jako nejde nejlíp na NVIDIích, protože je málo náročný a přidávám docela hodně na tom vzhledu a na úkor toho, že vám to nevezme moc výkonu. Na rozdíl od MSAA nebo TXAA, to jsou strašně náročné vyhlazování. Tak. Potom bych vám teda chtěl říct, že hra pomocí toho nového, jak oni říkají v uvozovkách, HBAO+, což je asi 3 roky stará technologie Ambient Occlusion, stínění okolím, nebudu vám tady vysvětlovat, co to je, prostě jsou to ty stíny, je to prostě vylepšený stínování, takhle bych vám to řekl. Tak je asi 3 roky stará technologie, kterou teďka vytáhli ze šuplíku a trošku vylepšili a dali sem a machorou s tím. Nicméně jsem rád, že to tu je, protože je to moc pěkný. Už v Battlefield 3 to bylo. Tak, co se týká skillů, tak je tu opravdu zase velké množství skillů a potom skill pointů, který můžete investovat do různých schopností, jak už je třeba zvedání mostu, já nevím, hackování za jízdy, nějakých jiných věcí, než co můžete, vyrábění různých ptákovinek, který vám můžou pomoct v boji, jako různý rušičky, vábičky, já nevím, co všechno, já opravdu nebudu vám to spoilovat, o to mi nejde. A potom taky můžete i řízení, samozřejmě, je to tady opravdu hodně, nebudeme si všechno ukazovat, to až třeba někdy jindy. Takže, co se týká těch skill pointů, určitě jste si všimli, že nahoře vám vždycky probliknuli nějaký XP, tady ten Aiden má vlastně nějakou úroveň, nějaký level a za ty levely dostáváte ty skill pointy, které můžete investovat do těch daných schopností, takže určitý RPG prvky se tu samozřejmě objevujou. Teďka si něco ukážeme z nějakého boje. Naším úkolem je infiltrovat se do té serverovny a hacknout jim to tam, úplně jim to celý v uvozovkách posrat. A nahrát nějaký péčko nejlépe. Takže vidíte, že máte spoustu možností, jak to udělat, buď všechny postřílíte, pozabijíte hlava, nehlava, nebo se infiltrujete potichu, že o vás ani neuvědějí, anebo že sem tam někoho zabijete. Opravdu je tady hodně možností, je to Ubisoft, takže ty si s tím vždycky dají na práci. Tak, ještě bych teda něco řekl k té grafice. Jak jsem řekl, mám všechno nastavené na ultra, krom těch textur, ty mám na vysoký, protože ty textury na ultra opravdu vyžadujou tu grafickou kartu. Ano, to monstrum, který psali v popisku, to znamená 780 Ti, což je extrémně výkonná grafická karta od NVIDIA. A s touhle kartou to pustíte ano, na ultra s vyhlazováním se vším na max, na 60 fps. Určitě se vás taky ptáte, jak já to hraju, na kolik FPS mi to jede. Podle měřáku, který vy nevidíte, ale já ho tam mám samozřejmě zaplý, mi to ukazuje average FPS zhruba 49, protože v tom městě vám to hodně dropuje kvůli té optimalizaci, ale říkám, je to optimalizace, jinak jsem tam třeba tady, co teďka jsem v tom prostředí, tak mám nějakých 70 a jsem tam, když jsem měl v autě, tak jsem měl třeba 40, když jsem projížděl tím městem, protože
je to prostě náročný, opravdu, ale vypadá to fakt skvěle. Sami vidíte, máte tam 4K kvalitu, kdo si to tam přepnul na YouTubeku, a byste měli ještě lepší ten bitrate a mohli jste si to víc vychutnat. Takže si to můžete posoudit sami. Je to opravdu pěkný. Vývojáři na té hře strávili 5 let. Opravdu nekecám, 5 let. To je vyjadření těch vývojářů. A myslím, zatím, co se na to tak koukám, myslím si, že si opravdu dali na čas a vydali to ve správnou chvíli, kdy už ta hra se zdá být v pořádku. Ne jako u Battlefield 4. Takže dost o grafice, ještě bych promluvil o mapě. Mapu jsem čekal teda trošičku větší, i přesto ta mapa je velká s prominutím jako kráva. Není to sice San Andreasko, ale spíš bych to přirovnal jako GTA 4 ke GTA 4. Ta mapa je opravdu veliká, ale není to tak monstrózní třeba jako San Andreas. Spíš bych to argumentoval tím, že ta mapa, celý to město žije jakoby vlastním životem, a to je na tomto skvělý, že opravdu je tady tolik možností a takových vymožeností, já nevím, jak bych to popsal, je to prostě celý to město žije a snad na každém rohu, na každé ulici máte něco, co můžete dělat, ty lidi se tam nějak chovají, když jste v nějakým v nějaký zapadlý čtvrti, lidi se tam mlátějí, jo, a podobně, zatímco když jste v luxusní, tak tam chodí bradu nahoru a podobně. Je to opravdu vymakaný. Máte se na co těšit, opravdu tahle hra vám poskytne spoustu a spoustu hodin hraní. Co jsem slyšel, tak ta kampaň není nějak extra dlouhá, ale těch questů po straních je fakt ranec. Možná 2 rance, to bude spíš lepší. Tak. Co se týká multiplayeru, tak to je věc, na kterou se zaměřím. Budu natáčet multiplayer, protože v podstatě koho zajímá singleplayer? Řekněte mi, koho to zajímá, když si to můžete zahrát sami. Ale multiplayer, to je přece něco jiného. A to budu natáčet. Takže čekejte, že jako u Battlefieldu budu natáčet singleplayer, jednak s různýma kamarádama, jakožto cooperation nebo něco takového. Tak budu natáčet různý mody, jich to víc. Uvedu jeden z modů. Představte si, že vy jako Aiden Peace jdete se infiltrovat nějaký buď jinému hráči do jeho single playeru a je vaším úkolem je hacknout jeho telefon. A on o vás ani neví. On o vás si myslí nebo vidí vás jako normální občana. Dozví se o vás až ve chvíli, kdy vy mu začnete hackovat ten telefon. Takže opravdu si myslím, že to bude stát za to. Když hackujete ten terminál, tak tady máte takovouhle ptákovinku, takovou minihru na zabavení, aby to nebylo úplně nejlehčí, aby vás to trošku odreagovalo. Nicméně není to nic extra, je to prostě jenom taková puzzle game, no, asi takový puzzle game asi. Takže to je snad všechno, co bych vám asi tak chtěl říct z téhleté hry. Jenom tak moje dojmy jsou takový, že opravdu se máte na co těšit, ti z vás, co to chcete hrát, jste se na to těšili. Myslím si opravdě, že je to dobrý kompromis na GTA 4, protože ta GTA, pardon, pětku, protože, jak jste si všimli, Rockstar nevydal GTA 5 na počítače, i přesto, že existují už porty, tak vypadá to kenťácky, protože prostě ty konzole staré generace nemají dost výkonu na to, aby udělali takovouhle grafiku. I přesto si myslím, že je to dost silný konkurent GTA 5C a bude to hodně napínavý, protože jsem zvědavý, s čím přijde GTA 5 v novém engineu, aby konkurovala tomuhle, protože já vám říkám upřímně, ta grafika mi bere dech a věřte mi, že až si to zahrajete vy a zkusíte si to aspoň na vysoký detaily, tak uvidíte, zač je toho loket. Myslím si teda, že teďka Ubisoft bude mít hodně krátkou cestu k výsluní, protože
chystá takový tituly a jednak vydal tenhle ten titul po 5 letech práce, že myslím si, že teďka bude sklízet ovoce. Ale to je jenom můj názor, samozřejmě někdo může mít i jiný názor. To, já jsem vám chtěl udělat první dojmy z téhle hry, jak to působí na mě. Takže doufám, že jste se dozvěděli aspoň nějaké nové informace, že jste si udělali obrázek o téhle hře. A jestli se vám to líbilo, sdílejte mezi kamarádama, kteří stojí o tuhle tu hru. Podpořte mě lajkem, protože to rozhodně potřebuju. Dejte mi odběr, jestli chcete další videa z Watch Dogs, a nebo se vás aspoň trošku zajímá Battlefield 4. A já jsem Efrejk, tohleto byly moje první dojmy a mějte se u dalšího dílu. Čauky!